Hrnečku, vař. Už je to hodně dávno. Tenkrát ještě lidé chodili spát se západem slunka ve stejný čas jako slepice. Proto se také od těch časů říká chodit spát se slepicemi. V jedné vsi žila vdova Hrachovcová s dcerou Bětkou a měli vpravdě chudé živobytí. Na zahrádce pěstovali pár brambor, do lesa chodili na klestí a vůbec na všechno, co les dal, co se dalo sníst či na trhu prodat a čím se mohlo v kamnech zatopit. Jejich hlavní živobytí však bylo právě od těch slepic, protože za prodaná vejce se dalo utržit dobrých pár krejcarů. Ale i tak neměli matka s dcerou často co do talíře. Práce se však nebáli, obě měli dobré srdce a bídu odháněli přesvědčením, že jednou bude líp. Jednoho časného letního rána se Bětuška vypravila do lesa na jahody. V chalupě bylo jako vymeteno a matka jí sebou dala poslední kousek chleba. Však se za jahody a za pár vajec nakoupí ve městě mouka a z ní upečou nový. Bětuška šla a v lese se jí rázem udělalo pěkně na duši. Ptáčkové bezstarostně vyspěvovali, sluníčko probleskovalo korunami stromů a pěkně hřálo dozad a za chvíli měla Bětka hrnek plný sladoučkých lesních jahod. Jen však usedla na pařez na mítině a vytáhla v tom krásném ránu krajíc chleba, objevila se před ní stařenka. Pozdrav pánbůh, panenko. Jestli pak by ses se starou ženskou podělila o chlebíček, však jsem od včerejška neměla nic v ústech. Sytý hladovému nevěří, ale hladový hladovému ano. A tak Bětka nezaváhala a krajíc spravedlivě rozpůlila. Tu máte, babičko, a ten prázdný hrnek, co držíte v ruce, ten vám ráda naplním jahodami. Stařenka se na Bětku mile usmála. Ba ne, panenko, ten hrnek je pro tebe, za tvoji dobrotu. Kdykoliv mu přikážeš hrnečku vař, navaří ti krupicové kaše, kolik jen budeš chtít. A když bude kaše tak akorát, poručíš hrnečku dost a hned vařit přestane. Ale pamatuj, že dobrého pomálu. Bětuška si prohlížela hrnek, který vypadal docela obyčejně. Kdo to kdy slyšel, aby se krupicová kaše uvařila bez krupice? Pohlédla na místo, kde ještě před chvilkou stála stařenka. A kdyby nedržela hrnek v ruce, myslela by, že se jí to všechno jenom zdálo. Nejlíp bude, když si pospíší domů a hrnek s mámou z čerstva vyzkouší. A tak to udělala. Doma hrnek postavila před mámu na stůl. Poručila: hrnečku, vař. A na moutě v hrnečku se ode dna začala vařit kaše. Bylo jí víc a víc a ve chviličce byl hrnek po okraj plný. Vdova Hrachovcová nevěřila vlastním očím. Ani pořádně neslyšela, jak Bětka poručila: hrnečku dost. Skočila do kredence pro misky a lžíce a obě se najedli dosyta, jako už dlouho ne. A to mi věřte, že se ta kaše rozplývala na jazyku, že byla jako mandle. Jen si dcera s mámou utřeli pusy, vzala Bětuška nazbírané jahody z kurníku, vybrala pár čerstvě snesených vajec, dala je do košíku a vydala se do města na trh. Nejen chlebem živ jest člověk, říká se, a platí to i o kaši. Když se Bětka dlouho z města nevracela, Hrachovcové zase vyhládlo. Chodila kolem hrnku tak dlouho, až si pomyslela, že to bez Bětky taky svede a ostatně, že si té předobré kaše dá jen pár lžic. Poručila tedy: hrnečku, vař. A zase se ode dna začala vařit kaše. A jak pěkně voněla. Hrachovcová s připravenou lžící v ruce spokojeně počkala, až byl hrnek z půly plný, a pak ho chtěla zastavit.
Jenže jak, když prve nedávala pozor? Hrnečku, nevař, přikázala, ale kaše v hrnku už bylo po okraj a vařila se dál. Hrnečku, přestaň, zkusila to znovu, ale kaše už přetekla přes okraj hrnku a rozlévala se po stole. Hrachovcová zkusila přikrýt hrnek miskou, ale kaše misku zvedla a rozbila a valila se z hrnku o 106. Teď už ze stolu na podlahu a rovnou ke dveřím. Hrnečku, zastav se! Hrnečku, to už stačí! Nechci už kaši, slyšíš mě? Hrnku, přestaň! Já tě prosím, já tě to přikazuju! Křičela Hrachovcová, poroučela a škemrala, ale na správnou formuli nepřišla. Kaše se vařila dál a dál, stoupala do výšky, už jí byla plná kredenc i postele. Zoufalá Hrachovcová otevřela na poslední chvíli dveře světnice, slepice z kurníku vyhnala na půdu a sama tam před kaší tak utekla. Jenže kaše se teď valila otevřenými dveřmi a před síní ven z chalupy, přes zahrádku, cestou dolů do vsi. Lidé nejdřív radostně vybíhali z domu se lžícemi v rukou a na kaši si pochutnávali. Jenže kaše se valila bez milosti, jako živelní pohroma, jako lavina a povodeň dohromady. A lidé se ve chvíli kaší brodili a utíkali před ní. A kdo ví, co by bylo dál, kdyby se Bětka před večerem nevrátila z města. Hned viděla, kolik uhodilo. Křikla: Hrnečku, dost! A kaše se rázem zastavila. Všichni si odechli, jenže co z kaší, které byl na návsi veliký kopec. Nezbylo nic jiného, než se kaší pěkně prokousat a nakonec si všechnu sníst. Nejvíc kaše, to dá rozum, musela sníst Hrachovcová, když to vlastně spískala. A hrneček? Ten od té doby sloužil celé vesnici. Kdo měl hlad, přišel k Hrachovcové, pěkně poprosil a dostal té předobré kaše tak akorát. Dobrého pomálu, jak řekla stařenka. Pravda, sama Hrachovcová na kaši dlouho chuť nedostala, ale jedno je jisté. Bída a hlad se z její chalupy navždy odstěhovaly.